Takže pokračujeme v našich videích, tady si to zvětšíme. Připněte si ten terminál tady lock to launcher, tak to je, že se vám to zůstane tady, takže teď, když to zavřu, tak mi to tady zůstane. Ještě co já si udělám, tak zvětším si text, takže dojdu sem. Nevím přesně, kde to teďka tady je. Asi někde tady by to mohlo být. Ano, tady kliknete na toto a přidáte si velikost. Já dám 18. To bylo moc. Tak dám 13. Nebo abyste věděli, jak na to. Takže co v tom terminálu můžete si ho připnout na plochu, jak jsem ukázal. A třeba tady vidíte, že to je domovský adresář teďka aktuálně. Asi začnu vysvětlením toho, proč vůbec používat ten terminál, proč se s ním jako učit, když tady máte nádherně tady ty složky, že ano, máte tady zase ten domovský adresář, home. Tady vidíte všechny složky, můžete si je otvírat, zavírat různě. Proč tedy používat k tomu ten terminál? No, systémoví administrátoři ho třeba používají kvůli tomu, že můžete na dálku ty složky měnit. Co myslím tím na dálku? Pokud například chcete používat nebo spravovat více serverů na různých místech světa, tak takovou tu činnost budete horko těžko dělat z té plochy. Potřebujete k tomu ten terminál. Co znamená správa různých serverů na světě? To znamená, že tady máte jako mapu světa a tady máte takzvaný rek, to je jenom ty servery, které budete spravovat, to je tady tohleto, tohle je vlastně jenom taková kostra, která to drží, ty počítače, servery, které budete mít vzdálené, to je tady tohleto. A tady tyhle ty reky s těma serverama budete mít jeden třeba tady v Austrálii, další ve Spojených státech, další ve Španělsku, další třeba v Číně, v Rusku, v Česku. No a budete třeba tady v Brazílii, někde v Riu a budete chtít spravovat všechno naraz, tak k tomu budete potřebovat právě umět s tím terminálem. Takže to je proč se to učit. Vypadáte taky jedna, jako, co může být jako zajímavé, tak vypadáte jako IT mistr. To už jsme si říkali, domovský adresář. A teďka bych se asi pomalu přesunul na ty jednotlivé příkazy. Takže když zadáte do toho terminálu tady tento příkaz, print working directory, vytiskne pracující adresář, respektive to, kde se aktuálně nacházíme. Takže takhle. Takže vidíme, že jsme tady. Když otevřem tady, tak taky vidíme home. To není všechno, máme tady další ls, což je list, vypíše složky, které jsou ve složce, ve které se aktuálně nacházíte. Co to znamená? To znamená, že dáme ls a uvidíme tady ty složky, které vidíme ku příkladu stejně i tady. Nic staženo nemáme. Ale vidíme, že tady ty složky jsou. A já se musím napít, takže musím stopnout toto video. Takže jsem napitý a napitý, ale pil jsem jenom čistou vodu, takže by to mělo být v pohodě. Takže ten další příkaz by mohl být ls pomlčka l. To je jiný příkaz, ten vám tady ukáže mnohem více a v dalších tutoriálech si řekneme, co to znamená. Jenom teďka, abyste viděli, že to nejsou jenom tady ty složky, ale že jsou tam i nějaké jiné informace.
Potom máme další příkaz. LS pomlčka A. A teďka vám to ukáže i skryté složky. To jsou ty s tečkou. Třeba tady tahle ta konfigurace, tak do té bych vám radil, abyste nezasahovali. No, teďka máme další příkaz, to je takzvaný clear. A ten vám vyčistí všechno, co jsme si napsali. Takže ještě jednou rychle. LS klasicky vypíše složky, LS pomlčka L podrobněji, LS pomlčka A skryté složky, vidíme, že jsou tady navíc. A teďka můžeme použít kombinaci LS pomlčka LA a to nám vypíše všechny i ty skryté složky plus ty informace k nim. Teďka bych napsal clear, vyčistíme si to a vrátíme se na myšlenkovou mapu, abychom se podívali, zdali jsme probrali všechno. Probrali jsme všechno a ty příkazy, k těm ještě je třeba říct, zase si říkáte, to nebudu nikdy potřebovat. Tady nějaké spravování serveru na dálku. To je možné, ale tyhle ty příkazy se vám budou hodit i když budete pracovat s něčím, čemu se říká Git, což je systém pro správu verzí. Asi nejlepší podle mě systém pro správu verzí na světě. Je zase stejně jako Linux vytvořen tímto pánem a je to zase open source. Teda aspoň myslím, určitě musí být svobodný software, ano, vidíte to. Potom je tady služba github.com. Podporuje tedy vývoj softwaru za pomocí verzovacího nástroje Git, což je tady tento. Takže pokud byste se chtěli podívat, tak github.com a tam najdete potřebné informace. A u příštího tutoriálu si povíme něco o navigaci. Ještě bych chtěl říct něco k tomu GitHubu. Já jsem to neřekl úplně dokonale. Takže na ten GitHub se dají ukládat repozitáře. Buď se dají ukládat soukromně, pokud si zaplatíte, tak je ostatní lidé nevidí, ale úplně zdarma se dají na GitHub ukládat repozitáře veřejné. A stejně tak na GitHubu můžete najít spoustu repozitářů, spoustu skvělých zdrojových kódů, připravených programů, jako otevřeného softwaru, takže tady, takže z té stránky můžete si přebírat některé otevřené projekty. Stačí si tady ten GitHub když tak projít. Vrátíme se k tomu terminálu. Zapomněl jsem vám ještě ukázat tady tento příkaz. Cat, název adresáře, lomeno název složky, vypíše text, který je ve složce. Takže tam skočíme. Takže dejme tomu, že tady teďka klasicky založím tedy tak dokument, není to přímo složka, ale je to tedy dokument. Tento dokument pojmenuji, nebo nejdříve si do něj něco napíšeme, takže napíšeme si třeba lépe je být smutný s láskou, než být mám anglickou klávesnici, bez ní. To je citát Johanna Wolfganga Goethe. Tento člověk má skvělé citáty, například další by mohly být nechce mošt sebe potrhlej chová, před vínem bude naposled. Nebo to je první díl Fausta. Dobrá kniha, kromě Fausta, je například od Goethe, tedy. Jak jsem říkal, nechce mošt sebe potrhlej chová, před vínem bude naposled, první díl Fausta.
Spříznění volbou, dobrá kniha, taková docela červená knihovna, Faust je takový magický. A potom ještě dobré od Goethe, třeba Ifigenie na Tauridě, tak tam zase třeba Goethe má citát, počkejte, si musím vzpomenout. Jedno tasení meče přetrhne i uzly slov. Zajímavé. V dnešní době by to mohlo být jedno tasení zbraně. Přetrhne i uzly slov. Uzly před nějakých předchozích diplomatických rozhovorů. Takže teď si ten dokument přejmenujeme. Takže rename. Dáme si tedy láska. A co ten příkaz CAT bude dělat? Ten nám vypíše ten text tady z tohoto dokumentu. Takže dáme si cat. Jak už víme, tak jsme v desktop lomeno a teď si napíšeme láska a magie nám, když stiskneme enter, vypíše, že taková složka není, protože teď už bude. Takže to rychle. Ať vás nezdržuju, omlouvám se. Už dost bylo těch mých řečí o literatuře, ale literatura je zdáleko zásadnější než tady tyhle ty příkazy počítačové, takže lépe je být smutný s láskou, než být veselý ve zní Johann Wolfgang van Goethe. Přečtěte si Spříznění volbou nebo Fausta. Faust je pro ty, kteří mají oblibu v magických sci-fi příbězích. Takže tak. Uvidíme se u dalšího tutoriálu navigace. Díky za zhlédnutí.